Vlasy zlatý, hnědý, tvář je oranžovou snědou, jako měkkou a průhlednou, alabastrovou větrem. Pohlazenou, tam sedí a svetr má žlutý hnědý, melírovaný, na, džíny má, tu, sedí, u jezera, holka jedná, sílou krásou života nadupaná, la, pro poezii krásu, la, stromy, louky, řeky, na, veverky a labutě, kachny, pejsky, kočky, koníky. Duše naše, jo? Je individuální, jedinečná. Náš charakter? Jedinečné, jo? Jedinečné tělo? Jedinečná krajina? Jedinečný časový? Moment zrození. Jedinečný naplnění očí, nosu, uší. Dlaní. Jedineční pudinky, palačinky, jogurty, jedineční série obrazů, dotyku, vůní, chutí, tónu. Jedinečný, jo? Rozpínání morfognetického pole duše, jo? Jedinečný vtělování. Tedy jiných polí informačních do našeho na spojování, splývání, růst, pohyby, skoky. La. Potom bác, bum, uniforma, neboli zásah něčeho, co je pro nás všechny stejný, všeobecný, co promění ty naše měkký, ohebný jedineční tělíčka a naše měkký, jedinečně, individuálně prožívající duše, na čísla, na jména, zápisy, tu, do žáka jde, pom,
la, průkazky point, permanentky point, la. Jména na vysvědčení pao. A tak dál. Tohle to všechno, co je, co z nás udělá. Očíslované občany, jo, je tedy stejné kvality jako to, co udělá ze všech jednotlivých krásných, měkkých, ohebných, třeba rostlinek, jo, který mají všechny různý listy a různý barvy. Jsou na různých místech a v různých větrech a večer a ráno pá, a voní všelijak. A někdy jsou pokrytý rosou, jindy dešťovýma kapkama, jindy v horkém vzduchu se houpou, někdy v noci pod hvězdama silně voní, když milenci pod ním sedí. A to, co z nich udělá, z těch všech různých růží, udělá jednu růži, jeden pojem, jo. To je ta síla abstrakce, jo. Abstrakce je odtahování. Víte, že jsou slova jako extrakce, jo? To je zase vytahování něčeho z něčeho, extrakt, ne? Je něco vytažený z nějaké rostliny, že jo? Nějaká substance, nějaká speciální látka. A substrakce je odčítání, že jo? A abstrakce je odtahování ve smyslu odhlížení od konkrétních kvalit, jo? Aby se vytvořil, aby vznikl, aby byl vymyšlen pojem, co je to růže. Jo? A ten pojem potom zastupuje všechny ty růže konkrétní, které nejsou jaksi osekaný, není od nich odtažený ten měsíc, který na ně svítí. Ty mlenci, který pod nima sedí. Vodinný růže zase není odtažená. Ta stříbrná voda, která se chvěje na jejich lístkách, po dešti a vůně jezera, který tam šplouchá kolem ní. Od další růže zase není odtažená váza, jo? V který stojí štíhlá zelená. A růže je červená a stůl je dřevěný a okno je otevřený a tam táhne za oknem se houpe třeba bříza, že? To všechno je tam konkrétní, čili slovo pojem růže, který najdete ve slovníku, kde je popsáno růže, rostlina rodu tohoto kmene a tak dále, jo. Botanicky je to tam popsaný, latinský název, tak a tak. Stonek opatřený hroty, že jo, trny,
květ typu toho a toho, lístky o květní a tak dále. Jo, to je něco, co je závazný pro všechny ty jednotlivé růže. Pro tu růži pod měsícem, pro tu růži na břehu jezera v dešti, pro tu růži na stole, ve štíhlý váze, před oknem, za nímž se houpou větve břízy, pro všechny tyhle ty růže a pro tisíce a miliony všech ostatních, kteří jsou v konkrétních krajinách, na jedinečných stolech, v jedinečným neopakovatelným okamžiku. A na ně se dívají jedineční neopakovatelní oči jedinečných neopakovatelných milenců, jo? Tak pro všechny pro ně platí ta pojmová definice. No a teď řekněme, že to, co z těch našich jedinečných těl a duší, které každý z nás naplnil jiným osudem, jo? Na trochu jiným místě. A proto vypadáme všichni dost jinak, že jo? Protože naši předkové taky vypadají dost jinak. Naši předkové celý stovky až tisíce let vždycky byli konkrétní, jedineční kucí a holky. Ty taky se narodili, žili, bíhali a skákali, paštili a blbli na velmi rozdílných místech, zahradách, v lesích, na břehu různých řek, nebo podobných, ale ne úplně stejných. Tím, že ten František šel k řece v úterý a Tomáš šel k řece v neděli a už to byla jiná řeka. František tam potkal Marii, lalala, a Toník tam potkal Luci a už to bylo všechno jinak. Ty dva seděli pod růží v noci, jo, a ty druhý dva seděli nebo běhali podol jezera, když pršelo. A tak byl rozdílný celý jejich dlouhý život. Když se jim narodili Tomášové a Jiřiny, jo, tak byli taky úplně jiný. A zase žili jinak. A jedinečně. A proto, až se to opakovalo mnohokrát, přes mnoho generací, tak to doběhl až k vám. A proto jste taky vy jedinečný, neopakovatelný. A to, co z vás udělá to, jak si to stejný, jo? Že máte stejnou žákajdu, jo? Že máte stejný vysvědčení, nebo podobný, jo? Vysvědčení je vlastně stejný, je tam jenom jiný jméno, jo? A jiný známky, jo? To taky, jo? A někde v katalogu, v evidenci máte
už jenom číslo, jo? A jméno. A v tom jménu jsou různý písmena a v tom číslu jsou různý čísla, ale jinak je to stejný, jo? A to je prostě to všeobecný, jo? To jsou ty pojmy. Jako žák. Všichni Frantové, všichni Marie, všichni Lucie, všichni Jiřiny, všichni Tomášové se dají oslavit, tedy označit slovem žák, že jo? Nebo dítě, nebo člověk. Čili ty pojmy, jo? Žák, dítě, člověk, škola. Protože všechny školy, ty malý, ty velký, ty vlevo, napravo, ty v hlavním městě na vesnici, ty veliký ze skla a z betonu a ty malý z cihel, jo. A ty dobrý i ty špatný, jo, se dají označit slovem škola. A takový slovo nazýváme abstraktní pojem, který zastupuje všechny ty jednotlivý kuky a holky a školy a všechno, všechny věci. A z toho usuzujeme, že to, co z nás udělá tyhle ty počítatelný a pomocí těch pojmů popsatelný žáky, kluky, holky, je něco taky abstraktního, jo? Co má stejnou sílu jako ty abstraktní pojmy. Jo? A tomu my říkáme já, ego. Tato ta jiskra, která vlítne do vaší jedinečné duše a do vašeho jedinečného těla. A udělá vás prostě jakoby měřitelný, počítatelný, dává jméno, číslo a celý život vás jako nutí, jo, přemýšlet o těch stejných věcech, jo, a poslouchat ty stejné příkazy a snažit se o ty stejné výhody, jo, a hrabat nebo pracovat pro ty stejné peníze, jo, a dělat si starosti kvůli těm stejným problémům, jo. To je to ego. To je to já. To je ta jiskra, která jaksi přinutí tu vaši jedinečnou duši a tu jedinečnou, to jedinečné tělo, aby se trošku teda nebo dost přizpůsobili, jo? Aby začali oblíkat podle módy pro všechny závazný, že jo? Aby začali používat těch stejných pozdravů. Aby si kupovali ty stejné lístky na vlak, jo? Aby měli ty stejné starosti, aby vyhráli ty stejné léky, že jo? Aby bydleli v těch jakoby podobných až stejných barácích, že jo? No, aby mluvili potom o těch stejných snech, touhách a problémech pořád dokola. To je síla, která ze všech jednotlivých růží, že jo? Které jsou pod měsícem, nebo na břehu jezera, nebo ve váze na krásném stole před otevřeným oknem. Ty udělají z toho jednu růži. To
kterou si můžete najít její význam, teda toho slova, toho pojmu ve slovníku. To je síla abstrakce. A stejně tak ten, to slovo a pojem žák, kluk, holka, škola, vysvědčení, že jo, úspěch, kariéra, zaměstnání, má tu sílu udělat z jednotlivých osudů osudy podobný, až někdy stejný, jo. Takže stejně ta síla je vyjádřená i v tom, čemu říkáme lidské já. Takže není jedinečný ten Franta Novák, nýbrž jedinečná je jeho duše a jeho tělo. Jeden charakter, ten jeho charakter. A ta, to já, nebo ta osobnost, jo, říkáme, že to je osobní, to z něj udělá to, co je počitatelný, co je jaksi abstraktní, co je ve všech těch jednotlivých jedinečných dětech, jo. Proto taky, když se paní učitelka ptá, nebo pan učitel, čte ty jména, že jo, střídnice, František Novák, zde Jiřina Boháčková, zde, tak jste jako osobně přítomní, že jo. A není tam jako řečeno František Novák, uličník, špinavej, vyrušující, křičící, nejbrž stačí František Novák. A když Jiřinka Boháčková, tak tam není dotáno tichá, zasněná, kouká z okna. Štíhlá jako veverka. To tam není, jo. Protože to není potřeba, protože stačí pro vaše označení to jméno. A všichni ho mají, to jméno. A v tom jménu jsou jenom odlišní písmenka, že jo. A později budete mít číslo. V tom číslu budou, bude třeba desetinásobný číslo, jak máte rodný číslo, že jo. Tak to budou už jenom odlišní číslice. Na to si dávejte pozor. A vždycky si chválte a pečujte a rozšiřujte a zlepšujte vaši duši. Jo? Rozšiřujte si, to znamená, že budete chodit do těch nejrůznějších krajin. Budete koukat na ty nejrůznější rostlinky a zvířata a růže a veverky a vždycky budete vidět v konkrétní situaci. Na tomhle stromě, na jiném, v ten ráno nebo večer. A vždycky si to budete, když si o tom budete vyprávět, no, tak si to budete představovat jako obrazy, jak to skutečně bylo, jaký bylo světlo, na jakém stromě ta veverka se dělá. Jak jste slyšeli to chrastění? Jaký měla očička, když na vás koukala? A nikdy nebudete mluvit tak, že byste řekli jenom slovo veverka a to vám by stačilo, jo? A když vám to někdo takhle řekne, viděl jsem veverku, tak se zeptejte okamžitě, a jaká byla, a kde byla, a kolik bylo, jo, třeba ne, nemusíte si se ptát, kolik bylo hodin, ale bylo to ráno, bylo to večer, a jaký bylo počasí, byly tam mraky,
I vonilo to, jaký to byl les, jaký to byl strom, byla to borovice, byl to smrk. Abyste to viděli, jo, abyste to viděli. Když někomu něco vyprávíte, tak taky popisujte mnoho a mnoho a mnoho detailů. Aby to všechno viděli, ty konkrétní situace, abyste nemluvili jenom v abstraktních pojmech. A když mluvíte o Frantíkovi, tak ho popisujte. Jaký má kalhot, jakou má košili, jaký má účes, jaký má nos, jaký má oči, jakou měl náladu, když jste s ním mluvili, co říkal, a kde to bylo, a kde to bylo, od ráno večer, bylo to v lese nebo ve škole. Jo, kucelky. A když budete tohleto dělat dlouhodobě, tak bude vaše duše krásná a plná obrazů a citů a nálad. Jedinečná, jo? Budete mít takzvaně jedinečný charakter. A když máte pocit, že vás nevidějí, nebo nerozumějí, nebo necítějí vás ty ostatní, tak jak skutečně vy to vnitřně cítíte, že jste, jo? No tak malujte, kreslete, tančete, brnkejte, vyprávějte povídky, co nejvíc vyjadřujte tu svoji jedinečnou krajinu, krajinu duše a těla, že to tělo je výrazem duše, jo? A duše je smyslem, nebo jakoby moderně říkáme softwarem, jo, těla, jo. Jakou to má výhodu? No, že se potkají ty kamarádi a kamarádky a později i milenci, jo. Budou spolu chodit, kluci a holky, který k sobě patří, pasujou, hodějí se, harmonizujou, protože jejich duše, jo, budou lehce splývat, jo, že budou vědět, cítit, slyšet a čmuchat tu svoji podobnost, jo. Že víme, že ty duše jsou jakoby pole, jo, jako takový roztažený do daleka a široka pole, který splývají se všemi ostatními dušemi. Prostupujou se a přitahujou se ty podobný. Jo. A pamatujme si, že to, co z nás dělá ty, jak si, to, co v nás, to jako to stejné, co z nás potom může, kdybychom se tomu příliš podrobili, co z nás může udělat potom ty počítatelný a různýma číslama a značkama označitelný kluky a holky, jo? To je to ego. To je to já. To je jiskra osobnosti. A
ta osobnost je vlastně takovým odbíráním, takovým upřením, takovým odstrčením, jo, a zastrčením, odstraněním toho jedinečního našeho duševního a tělesního charakteru. Jo. To je zajímavé, jo. Že většinou se to říká, že to je obráceně, jakože ta naše osobnost je to, co je to jedinečný, jo. Není to tak. Jedinečný je tělo a jedinečná je duše, jo. A ten příběh a ta krajina, kterou jste prožili, jo, v to, na různých místech, lalalala, za různého počasí, v různých tělech a s různě citlivou duší. A to, co to niveluje, co to tedy jako dává do latě, jo? Co to rovná, co to osekává, co tomu dává uniformu, jako víte, že vojáci taky jsou Franta, Josef, Karel, Honza z nejrůznějších vesnic, z nejrůznějších měst, z nejrůznější školou a s nejrůznějšíma koníčkama a s různýma láskama rozhodně přijdou na vojnu a dostanou jednu formu, jo? Navlíknou je do jedné formy, tomu se říká uni, je jeden, ne? Uniforma. Sformujou je prostě to latě, jo? Dají jim stejný obleky, jako aby vypadaly stejně a ještě je zastřihnou většinou, aby se odlišily ty barvy a tvary jejich účesů, jo? A potom je učí, aby dělali ty stejné pohyby, které jsou přesně popsané, aby mluvili s tím stejným hlasem, no ne stejným hlasem, ale vyslovovali stejný věty, jako poctě zbraň, bum, bum, nebo vojín nastoupil, pů, rozkaz pane veliteli a tak dále. Čili je jak tělesně, tak duševně je, jak si osekávají, odstraňují tu jejich individualitu, odstraňují tu jejich, víte, že když Franta běží, tak běží jinak než Karel, že? A Karel běží jinak než Honza. Každý kluk běží jinak. A když mluví, tak jinak gestikuluje. A má jiný hlas, že jo? A to se stírá tím přesným postupem, jak se má chodit, jak se má mluvit a jak se má ta uniforma nosit. Jo. No a k čemu je to potřeba? No, aby mohli jim rozkazovat. Aby mohli místo tisíce Frantů a Josefů a Františků a Honzíků, aby mohli na váleční mapě posunovat jednoho cínového vojáčka a říkat, tenhle ten pluk pošleme na kótu 13/B. Vidíte to, jak je to strašný. Jo? Ta kóta 13/B, jo, je zase abstraktní pojem, na kterým jak se úplně ztratilo, z kterého se úplně vypařilo, že to je kopec, tak se tam třeba stojí nějaký háj dubovej, jo, a nad těma dubama táhnou mraky a ráno je tam třeba rosa na zemi. To pro ty generály vůbec se ztratilo, je to jenom kota 13B a na ní je posunovaný ten jeden cínový vojáček, ten model, jo, mrtvej, ulitej z kovu, a to znamená, že tam poběží, já nevím, těch tisíc Frantíků, Honzíků, Karlíků,
a budou tam takzvaně dobývat kotu, jo. To znamená, že tam budou padat jako rozbitý a ustřelený a rozstřelený a budou padat jako a krvácet do té rosy, jo. A budou koukat na ty buky, u kterých taky lítají třísky, jak se tam střílí, jo. A každý z nich to bude prožívat individuálně, jedinečně v tom svým charakteru. Každý z nich bude vidět potom tu svoji maminku, ten svůj domov a tu svoji lásku. A generálové budou říkat, koza 13B dobyta, ztráty 20 až 30%. Jo? No, je to hrůza, jo? Pak pozor na to, protože tato tendence dát všemu jakoby abstraktní pojem, jo. Odstranit ze všeho prostě tu jedinečnost, jo. To místo, to počasí, tu vůni, ten jedinečný osud, jo. Je vlastně přípravou na toto prostě zničit, jo. Nejdřív duších lidí způsobit, že už takhle nemluvějí, že by viděli konkrétně o co, o čem se mluví. Už mluví jenom ve slovech, jo, a v informacích a nevidějí ty konkrétní Frantíky, Jevzívky a Honzíky, nevidějí ty konkrétní stromy, tu konkrétní kopec, jo, jak se to stalo. Nejdřív mluví jenom bitva u bitva u svatého háje se konala v roce 1912, jo, nebo 1915 a tak dále. A zahynulo tam 10 000 vojínů. Věta je prázdná, jo, jenom samý pojmy, jo. Bam bam dam da di da din da din ta ta la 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 la. Takže si malujte ty svoje příběhy co nejvěrněji a vyprávějte si je co nejpřesněji a všechny barvy, tvary, formy, nálady, vůně, tóny. Vyjadřujte to. Nenechte se nalítnout do uniform. Protestujte, když vám chtějí dát jenom jména nebo čísla. Když vás volají ve škole jménem, tak vždycky řekněte: ano, ten tady a mám dneska ale dobrou náladu a mám červený svetr, jo? Poznamejte to tam, že to jsem já nejsem jenom to jméno nebo to číslo, nebo už já jsem celé moje tělo a celá moje duše, celá moje nálada. A když vás budu kritizovat za to, že to máte být ticha, že to je diskriminace. Když se cítíte prostě jako diskriminování, protože vás neberou jako individuum. Že nechcete být prostě jako označování nějakým jakoby shrnujícím pojmem, jo? Že jste minorita, jo. A každý je minorita, jo? Že každý jako jediný je vlastně úplně ta nejmenší minorita a proto je diskriminovaný. Ty slova, ty pojmy jako žák nebo přítomen nebo jo, škola a hodina a vědomosti nebo kolik je tolik a 3 a 4 se
To jsou všechno diskriminující prostě pojmy, jo, který tu skutečnost, jo, přehlížej, že skutečnost je vždycky jako v menšině, jo. Že skutečnost je vždycky jedinečná a ty pojmy mají většinu, ty pojmy jsou schopny vyjádřit a popsat veškerou jedinečnou skutečnost a proto jsou všeobecní, proto jsou vše zahrnující a proto jsou diskriminující, že jo. A dneska se menšiny musí respektovat, tak se musí respektovat i ta nejmenší, nejslabší menšina a to je jedinečnost každého z nás. A v čem je ta jedinečnost, jak jsme naznačili? Ta je v duševním prožívání, že tam vidíte všechny a tam cítíte a tam čmucháte a tam chutnáte všechny ty kvality té konkrétní růže. Jestli je na břehu jezera, v dešti, jestli je ve váze na stole, nebo jestli je pod keřem, kde je pod hvězdnou oblohou, kde sedí Honzík s Mařenkou. Hotovo, jo? Je to jasný. A jedinečný je taky vaše tělo, který chodí jinak, který sedí jinak, který háže. Jestli jdete do řady, výjimečně tedy, nebo jeden za druhým, kucí, vemte každý kámen nebo šišku a zkuste trefit strom nebo nějaký sloup, jo? A dívejte se na to, jak to každý z těch druhých dělá a uvidíte, že to je úplně všechno jiný, jo? Jiný pohyb, a jiný zásah, jo. Většinou vedle, jo. Ale různým způsobem vedle. Nestačí říct vedle, ale kolik vedle a jak, jo. Doleva, doprava, nahoru, dolů a k. A jak přitom stál, jak měl pokrčený kolena, jak napsáhnul tu ruku, jak co udělal s druhou rukou. Jak se přitom zatočil nebo ztratil rovnováhu a tak dále. Čili duše a tělo jsou individuální. Jo? A to, co ta síla, která z vás chce udělat tu uniformu, tu masovku, jo? Je ta síla pojmů. Jako pojmy víme, že pojmy dokážou udělat ze všech konkrétních jedinečných růží, tu jednu růži, že jo? Ten jeden pojem, který má v sobě jenom tu obecnou informaci, že to je rostlina, že má trny a že má květ a že patří do této říše a tak dále. Podobně ze všech kluků a holek dělá ty žáky, anebo ty čísla, anebo ty vojáky, občany s číslem dělá to ego. Ego má stejnou sílu, jo? To já. Nebo tomu říkáme taky osobnost. Když taky říkáte, setkal jsem se s ním osobně, tak co myslíte? Myslíte, že měl plochý nohy? Myslíte, že měl jaksi nepadnoucí sako? Myslíte, že bylo prostě vlhko a že měl ve vlasech kapky rosy? Ne, myslíte, že to byl František Novák osobně, to znamená, abstrahujete od toho všeho, jeho duševního a tělesního, jo, co na něm je jedinečný. A co, když vidíte někoho, že spí, tak je tam tělo, který leží, že? Oddychuje a má třeba nějaký výraz, že jo? Nebo sebou trhá, když něco sní, když má nějaký sen divoký. Nebo je nějak zkroucený, že jo? Jedinečně. Takže máte tam tu duši, máte tam to tělo. A rozhodně nemůžete říct, setkal jsem se s ním osobně, když spal, že jo? Že ta osobnost tam není.
to ego je vypnutý, jo? Ve snu, ve spánku, takže tady to máte jasný důkaz, jo? Tak, ahoj, jedineční posluchači. Každý z vás to poslouchá jinde a jinde a má jinou náladu přitom. A toho si vážím. On to nemůže být jinak, jo? Ale když mi to tam nakliknete, že se vám to líbí, tak to nestačí, protože tam se ukáže jenom, že 1, 2, 3 ty abstraktní čísla naskakujou, jo? A já nevím, kdo to vlastně poslouchá, čili o tom něco napište. Ahoj.